Ruce držím nádhernou irskou whisky a taky řekl bych klidně kus irské historie. Protože držím whisky Greenspot. Whisky Greenspot je whisky, která pochází z palírny Middleton na jihu Irska, odkud mimo jiné pochází také whisky Jameson. A Greenspot je ale single podstyl whisky, je to typický představitel kategorie podstyl, což je tradičně irská záležitost. Je to whisky, která se vyrábí ze směsi sladového a nesladového ječmene v kotlíkách, tak jako single malt v měděných kotlích, třikrát destilovaná. Greenspot je, řekl bych, typický představitel téhle kategorie. Je to značka, kterou vlastní společnost Mitchell & Son a ta má poměrně taky dlouhou historii. Jenom v krátkosti začínala obchodem s čaji, následně obchody s vínem, no a potom zabrousila i do whisky, kde nakupovala právě z palírny Jameson, tehdy ještě z palírny na Bow Street v Dublinu, nakupovala destiláty a dávala si je do svých sudů po vínech. Tehdy vlastně vznikl i název Spot whisky, protože Spot je vlastně puntík a bratři si tehdy označovali ty sudy puntíky. Modrá znamenala, že whisky bude zrát 7 let, zelená znamenala 10 let, žlutá 12 let, no a červená 15 let zrání. My tady máme tedy Greenspot, to znamená zelený puntík, a to ve verzi Chateau Lowell Barton, což je whisky, která dozrávala po víně z oblasti Bordeaux. A není to jen tak ledajaký víno, je to víno z vinařství, které vlastní jiný Ir. Protože pan Barton někdy kolem roku 1700 emigroval z Irska právě do Francie a založil si tam svoje vinařství. Takže je to vlastně spojení, dejme tomu, dvou irských rodin. No ale jdeme konečně na to. Já si tady naleju vzoreček téhle z té nádhery. Je to tedy whisky v síle 46% alkoholu, single pot still whisky a s dozráváním v sudech po červeném víně z oblasti Bordeaux. Už ve voně krásně cítit ten podstyl, ta kategorie těch podstylvisek má zkrátka takový typický kořenitý charakter, takový smetanový. Pro hodně koření, trošku tóny opáleného dubu, spousta jablek a ovoce. Tohle je super. Za mě tohle jedna z nejlepších spot visek. Tenhle ten Chateau Lowell Barton, protože to víno se tam krásně propisuje. Červený bobule, maliny, ostružiny a do toho zase to koření, dubový tóny. Mňamte a je krásně plná ta visky. Opravdu tohle je nádherná irská záležitost. Takže doporučuji tuhle whisky, kus historie. Na zdraví.